Ahoj, zdraví vás King od 49. dílu ze série ARK a dneska tady vlastně máme, kouknem se, zase jsem malinko pokročil na base, co jsem udělal novýho a potom se poletíme podívat vlastně k Paláciovi a poletíme se podívat k Démonce, kde vlastně staví a koukneme se, jak mají jiný lidi, mají trošičku, jak bych to řekl, mají jakoby při tom stavění nějaký nápady celkem jednoduchý, který mě třeba vůbec nenapadnou a který mě se hrozně líbí. Takže pojďte, jdeme se na to podívat a příští díl by měl být hodně akční, protože bude 50, tak pro vás něco připravuju a to se dozvíte už až ve videu. Tak a jdeme na to. No přátelé, a já jsem si teďka všechno předpřipravil a jdeme se pokusit. Vyrobil jsem si snad všechno, jdeme se pokusit si tady zřídit zatím detašovaný pracoviště. Jdeme kompletně dělat elektroinstalaci. Tak doufám, že to mám všechno, jak potřebuju. Tak dáme si kabely. Tady. Doprava, doleva. Uděláme si někde zásuvky, tady. Tak a sem si hodím na pokembaly. By tam ještě něco vedle, něco malého se pak vyskytlo. Já nevím, co tady všechno vůbec elektriky je. To bychom měli. Sem hodíme klimošku. Ať to tady má nějakou fazónu. Výborně. A tady dáme lednici. No. Takhle. Do toho dáme B-nož. A děj se vůle boží. Ho. A je to. A jsme nezávislí. Výborně. No tak ku podivu, připojil jsem se do hry, neprší, není mlha, není noc. Dokonce je 6 hodin ráno, vychází slunečko. Jak vidíte, něco málo se tu změnilo, spal jsem vlastně včera, tady dělal elektřinu, přibyl grill, přibyla druhá lednice, takže to vypadá tady takhle, tady vlastně sušíme maso nějaký, bychom měli mít nasušený, super, došel nám ledek. Vydržte. No my dneska máme, dneska je vlastně sobota ráno, teďka brzo ráno je, my dneska máme po obědě domluvený s Petrem, že se půjdeme podívat do toho oceánu. Co jsem to chtěl, chtěl jsem ledek, nevím jestli mám nějaký ještě. Jo, máme, o ledku máme. Kdybychom měli všeho jako ledku, tak ať se nám vyrábí to sušený maso. Tak, šup. A další věc, dneska chci udělat tady přípojku na vodu. Tady jsem začal dělat vlastně prosvětlení toho podvodního světa, protože tam je tma. Tak je tam potřeba trochu pustit světlo, ale ještě ho je málo, ale už je to o něco lepší. Že nemám krystaly, to znamená, budu muset letět natěžit krystaly a ještě jedna velká změna, která tady je, máme třetího Argentise, neboli Orla. Pořídili jsme si holku. Takže budeme množit, uvidíme, co nám z toho vzejde a teďka se s tou princeznou poletíme proletět, protože potřebujeme ji trošku vylepšit.
Tady chci aspoň na 500 tohle. A poletíme se kouknout. Ještě vlastně my jsme minule, já jsem minule vlastně navštívil, nebo jsem udělal průlet nad Petrovou základnou, pak jsme byli u divokých kmenů, tady vidíte, se to neustále zmenšuje, odebírám, čekám, až Demonka si odstěhuje zbývající majetek, pak to, co tam nechá, to dostěhuju zpět a byli jsme vlastně, nebo proletěli jsme nad základnou Rysouna a Pepíka Lazarovýho. Teďka letíme k Palačinkovi se podívat, jak pokročil, a chci se kouknout vlastně, kde má základnu Démonka. Musím si dávat bacha, protože tady to ptáka nemám vymazlenýho, je novej, tak je o něco pomalejší, bude mít menší výdrž, bude mu trvat díl, než něco zabije, ale je dobrý. Jestli nám to nezmizí, jak se podíváme do toho dropu, on už tady, on už mizí, nebo co to je? Jo, on teď zmizel. Takže se nepodíváme, on byl stejně bílej, takže... Takže se podíváme na Palačinkovu bejsku. Nebo paláci, já jsem začal říkat Palačinka jenom tak hovorově, když jsem se o něm mluvil a... jak mu to už zůstalo, chudákovi. Se nám vykresuje jeho základna. Tady to má inkubátory. Já mám povolení se podívat dovnitř. U Petra jsme byli, u Pepíka taky už jsi, ale chci se podívat. Zajímá mě, jak to má udělaný on. Takže tady má trezory, průchod nahoru, takže takový spíš na ptáky, kabinet. Oj, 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 oj. Ty brďo. No, hezký. Vás si pořídím jako mazlíky asi, člověče. Medvěd ochočený. Ptáci. Jo, tady je přehlídka. Ty od těch trezorů. Balkonky pěkně všude. Dobrý ty. Tohle to je hodně dobrý. Z kamenního zábradlí, to se mně líbí, tyjo, to je chytrý. Vidíte, to je ten důvod, mě by to... Co to je? No, vypadá to jako terč. Tohle by mě třeba nenapadlo a to se mi teda strašně líbí. Ale opravdu moc. Vidíte, to je proto já oblítávám ty bejsky, protože se člověk může inspirovat, protože lidi mají nejrůznější nápady, na který moje inteligence nestačí, a tohle to je fakt nádherný. Ty brďo, tak to se mi hodně líbí. Sorry, sorry, Palacio, ale budu tě kopírovat. To bude těžký kopírek, tohle to. To se mi hodně líbí. Já jsem se ještě nepodíval dolů. To je fakt pecka. Jo, to je taky pěkně udělaný. Vidíte, chemický stůl já nemám, já se musím podívat, já myslím, že ho můžu dělat, já ani nevím, co na něj, jo, tady klece. To je taky pěkný, no, ten ochos, vidíte, to jsou takové věci. Ty brďo, ale... To teda... Tak tomu
musím říct, teda, tak to je pecka, je to možný, ty, tak to, tady je to, kdyby tady bydlelo 10 lidí, ty. Tak to je teda... Já jsem se staral jeden čas chviličku o 8 záhonů a měl jsem toho plný zuby. Jsem musel furt hnojivo produkovat. A tady teda, tady když to člověk vidí, tak to je... To už jsou Fordovy závody, ty, to je neuvěřitelné. Se mi líbí tady ty názvy zvířat. Ty. Borec, ta, má pěkný zabarvení, to modrý je hezký, to se mi líbí. No, princezno, neboj se, no, tady jsi taky hezká. Já vím, promiň, no, že jsem o někom řekl jiným, že je pěkný. Tak, kouknu se na to, kde by měla být ta nešťastnice. To znamená, tímhle směrem budu hledat, to si střihneme, nebudete tady se mnou hledat, já až ji najdu, tak budeme pokračovat. Takže se rozloučíme s palačinkovou bejskou a já se pak ještě asi poletím podívat i na ty ostatní bejsky dovnitř, jak to mají kluci předělaný, protože říkám, a ten plot, ten teda, ten mě úplně, jo, protože mě, jako vy řeknete, no co je na tom zvláštního, není na tom zvláštní zvláštního, mě je to jednoduchý nápad, který můj mozek prostě nevyprodukoval, jo, to se mi na tom strašně moc líbí. No a letíme teda hledat tu démonku. Cestou koukneme do nějakého dropu. Když nám zase nezmizí před ksichtem, mám to obrovský štěstí. Tak pozor, drop se žlutým proužkem. A to jsem hodně zvědavej. Tak. Nebo s oranžovým. Tak to jsem potřeboval. To jsem potřeboval včera. To jsem vyráběl. Tak tady máme sopku. A otázka zní. Tam tím směrem je zima, tamhle nějaký drop, tak to zkusíme, uvidíme. Ale ta mlha je hrozná teda. A už jsem ji asi našel. Já se kouknu na tady na ten drop. Tak. No já se myslím si, že určitě. Tak, co máme tady? O, bočičky, nějaký brnění, to se nám bude hodit. A to se pak kouknu. Já tady vždycky se nedá zdržuju v těch místech, kde jsou ty dropy. A kouknu se teda na tu démonku. Ty jo, taky postavila pěkný. Taky není troškář. Pěkný areál tady má. To je dobrý, no, tak to je pěkný tohle. A už je nám zima, zkusím to aspoň zmírnit, jo, tak aspoň takhle, aby nám to nebralo zdraví. To je hezký, no, to je takový, tady je takový i hezký, že jak je tady vlastně jakoby ten svět, který se přechází. Jo, tady to schodiště, má to tady pěkně udělaný, taky si s tím vyhrála holka a už má kytičku, koukám, tady to se mi líbí, tak je to taky zajímavý. Vlastně vidíte, to je další věc, která úplně, to je brďo. To je další věc, která prostě člověku úplně... I když jo, já jsem chtěl dělat vlastně ten vodní svět prosklený, ale že mě třeba nenapadlo dát do střechy tabule, aby bylo líp vidět. Opravdu to jsou takové jednoduché věci. No a ty seš pěknej. Tak to už má soustruh, já mám taky.
ta drtička, aha, tak to teda, to je dobrý, to je, na to je spotřeba obrovského množství materiálu. Chemický stůl tady má, ledičky tady má, ale vidím, že tady nemá ten kryo na pokémbal, tak ten si může vzít, protože já jsem Petra požádal, aby mě vyrobil jiný, takže to je v pohodě. Jestli teda, počkejte, ale ona, vlastně inkubátor je ještě na starý základně. No. Tak letem světem, divte se, ale... Aha, tamhle je zrovna krtek. Koukám škorpion. Já budu muset zaletět do zimního biomu pro ropu, protože tam mi dochází, jestli teda dneska nenatěžíme, tak kolikátka ty seš. Tu toho kvecela, nebo jak se jmenuje, tu potvoru ještě nemám. No to je 30, kvecal. Tak, oblítávám dropy, máme tady další s kroužkem. Tak to jsem zvědavý. A tam to bude poslední dneska dřevěný věci, dobrý. Vykašli se na mě, nechci se prát. Tak, letíme domů. Tak, vracíme se zpátky, jinak pro vaši informaci, já jsem se rozhodnul tu nabídku přijmout, protože se mi nechce být samotnýmu. Těch věcí, co je tady potřeba dělat, je obrovské množství vajíčka, já nevím, pěstování zeleniny, vyrábění granulí, tři prostě zadky věcí. A kde máš masíčko, člověče? Jsme začali bez masíčka, jo, to promiň, no, tak tady. Počkej, já ti nějaký dám za odměnu, jestli tady ještě něco je, jo, něco tady je. To je moc zbytečně pro tebe. Aha, já jsem to teďka vlastně sjednotil, ale to je jedno. Tak. Pojď, jo, to je hodně těžké, a to ti dáme. No, máme nějaký to oblečení, jsem tady získal, to si vždycky pak přebírám, já to nahážu do skříně a pak ty nejnižší hodnoty vyhazuju. Počkej, to je oblečení, je tady. Vlastně to se možná už ani nebude vejít, nebo vejde se to sem ještě. Tam to nevím, jestli upotřebím, to někomu nabídnu. Co jsme tu získali? Jo, tady nějaký plánek. Sedla nějaký, dobrý, fajn. Tak jdeme zaparkovat. Jo, ještě jsem si vlastně natěžil. Ještě jsem si natěžil železo. Kov abych měl cestou. Trošku. Tak já jsem si vybalil věci, proběhla nám noc, máme ráno, já jsem říkal, že si ještě dneska uděláme to vodovodní potrubí nějaký. Vezmeme si nějaký věci. Záhony zatím dělat nechci, protože... Počkejte, já si to víc vezmu víc k sobě. Děláme to nějakým způsobem z jednoho prostého důvodu, nemám na to čas a nechci zatím nic pěstovat. Ajajaj. Tak, někde musíme udělat násosku. Pojď. A takhle. Uvidíme. Když pojď tak daleko, že to je zbytečný. Počkejte. Co, když to takhle umístím, jo, aha, to není jako ostatní věci, ale už je to modrý. Jo, tak moment, tak jinak. Děláme to ještě trošku jinak. Tady nechám takovou platformu na to, dáme to takhle na prostředek, ať to má nějakou štábní úroveň. Dáme to, co nejblíž to půjde jako ke mně. Ajajajaj, tak. Krásně nám to zmodralo. Teď tady hodíme něco, co máme svislýho, ale já to chci nahoru, jo.
Taky nám to zmodralo. Teď tady uděláme nějaký rozcesník. Jo, aha, jo, pozor. Aha. A do prčic. Já si myslel, že to jde na prostředek, ale to jde do kraje. No to je jedno, to když tak pak předěláme, já teďka přemýšlím, jestli to, ne, udělám to takhle dovnitř, když tak pak předělám skleník nějak obrazu svému ho posunu, uvidíme. Já chci zkusit ještě něco jiného, musíme zkusit, jestli do toho půjde voda. Jo, aha, nabumbáme se. Děkuji. A já totiž jsem chtěl, no to tady bude jako pěs na oko takhle ve vzduchu, ale zatím, aby jsme to měli jenom funkční. Tak, do baráku vodu, vezmeme si tady ještě jeden kohout, vezmeme jeden kotlík, uvidíme, jak to tam vevnitř bude vypadat, no úplně, ale úplně luxusně. Tak to, jo, takže o vodu není problém, můžeme pít, super. Najíme se a tady tu pec asi předělám. Uvidíme. Ojojoj. Hodím zatím sem. Protože tady já vlastně mám v té jedné pedně, tady mám malířské potřeby. Tady mám měchy a spacáky, měchy na nabírání vody, na vaření a namíchání barev a tady mám recepty a k tomu jsem se ještě vůbec nedostal, tomu jsem se nevěnoval. Teďka tady uděláme jde ten kotlík, aby byl pěkně. To je úplně jak jsme to chtěli. Takhle to vypadá skoro, že to teče do toho, že jo. Tak proč to neudělat, aby to teklo úplně do toho. Vychytávkem, že on to takhle blbě vidět přes ten blueprint tady někde. Ježiš, to jsou nosočky, já se podívám na ty nohy, jak mám, jo. Špatně se to odhaduje, aspoň teda mě, kde jsem měl tu nohu, takže někde tady by to takhle mohlo být. Jo, bychom mohli nechat, ty jo. Já jsem fakt dobrý. Já vím, že sebe chválej, on si jich tam vejde tolik, jo. Tak se tam nasázím, všechny. Všechny, co půjdou. Ale spacák asi těžko. Tak. No úplně plný. A teďka teda, co blbnu, to nechci. Jo, odložím si ty trubky tady. To už nepotřebuju momentálně. To by bylo dobrý. Tu pec tu hodím někde. Já tady mám jednu venku. A tady mám jednu vevnitř. Já asi teďka momentálně pec potřebovat nebudu. Že? Tady děláme to železo. To já to zhasnu, kdybych potřeboval náhodou surový kov, tak si ho tady nechám. Protože na něco, na nějakou opravu, myslím, jo, na krmítko je potřeba až surový kov. A nevím, jestli ještě někde. Takže pec zatím odkládám na neurčito. A teď by mě zajímalo, já si ještě tadyhle mám. Já jsem měl volný slot dole na rychlej přístup. Šup, plic s tebou. No a kouknem se na ten kotlík. Jo, já už vím, co dělám blbě, teď já jsem blbě, já to dávám do kotlíku, já to nemůžu dávat do kotlíku, já to musím dávat do potrubí, ne? No jasně. Ježišmarja, no jasně. Já jsem si říkal, že jsem jich tam tolik předtím nevešlo. Dobrý, oni se sice vyprchají, ale už víme teda. To chviličku trvalo, než jsem mi obnovil mozek. Já vím, že se to vyprázdní, ale jenom jsem to chtěl odzkoušet, že to funguje tak, jak má. No, až se připojíme odpoledne, tak už to bude zase všechno asi prázdný. Uvidíme, jestli teda má na to vliv, když na to takhle teče ta voda, ale vím, že asi určitě žádnej. No a to by bylo vlastně úplně všechno pro dnešek.
Teďka, nebo pro dnešek ne, z mýho pohledu, pro vás pro dnešek, protože já, jak jsem říkal, jsem domluvený s Petrem dneska na nějaký věci. Doufám, že to proběhne, protože bych byl rád, aby ten 50. díl byl trošku zajímavější. Takže snad to vyjde. Jinak pro dnešek je to všechno, já vám děkuju za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.